Prostorová geometrie, cvičení 3, přečteme si zadání. Místo písmen doplňte chybějící počet teček. Vidím tady hrací kostku a než se pustím do téhle úlohy, tak bych si docela rád zopakoval, co vím o hrací kostce. Tady na straně 20 jsme si pouštěli taková videa. Nejdřív si připomeneme, jaký je součet protilehlých stran součet teček. Takže zastavím to třeba tady. Na modré straně 5. Pootočím. Plus 2 rovná se 7. Na fialové 1 tečka. A na druhé straně 6. 1 plus 6, 7. Ještě takhle zkontrolujeme. Červená strana 3 a proti žlutá strana nebo oranžová 4, zase 7. Takže součet teček na protilehlých stranách je vždycky 7. Tak, ještě se na něco podíváme. Jak se taková hrací kostka skládá a rozkládá? Teď se nám rozložila. A teď se nám zase složí. Tak dovnitř ji budeme skládat. Bezva. To se nám bude hodit, protože tady na té straně 31 ve cvičení 3 máme složenou kostku a rozloženou kostku. Tak, protilehlé strany 5 plus 2 rovná se 7, 3 plus 4 rovná se 7, takže tady bude asi jednička a šestka. Teď si zkusím představit, jak se to skládá. Když zvednu tuhle tu stranu s dvěma tečkami, dostanu tuhle stranu, když zvednu tady k prostředku tuto stranu A, tak to bude tahle strana, protože tady ta trojka nám to ze zhora, když to takhle všechno zvedneme, zavře. Takže já bych si dovolil typovat, že na straně A bude jedna tečka. No a když na straně A bude jedna tečka a součet těch protilehlých stran je 7, tak tady by mělo být 6. 1 plus 6 rovná se 7. Je to tak? Je to tak. Zkusíme ještě úkol B. Kostička je stejná, a teďka nám chybí ta strana ze spoda a ta strana z vrchu. Takže když to začnu zvedat, tady zvednu nahoru, mám tuhle stranu, tady zvednu, mám tuhle stranu, zvednu takhle, zvednu takhle a přiklopím to touhle stranou. A tam jsou tři tečky. Takže strana A, tři. No a ze spoda, tam nevidím, ale dokážu si to vypočítat, jsou čtyři tečky. 3 plus 4 rovná se 7. Je to tak? Zkusíme to. Řešení. Výborně. Huh. To se mi ulovila. Docela zajímavá, logická úloha. Prohlédněte si kostky. Můžete si dávat i podobné úlohy úplně sami.